Doktorka Kateřina Radostová je právní poradkyní naší Klárky Spilkové a přijela nás na rozhovor ve své pracovně. Katko, v čem spočívá vaše spolupráce s Klárkou Spilkovou? Co pro ní děláte? Tak já Klárku zastupuji samozřejmě jako její právnička, která se specializuje na sportovní právo. Já myslím, že už opravdu ta naše spolupráce trvá několik let a já ji hodnotím jako výbornou a bezproblémovou. A myslím si, že vyhovuje nám obou, pokud mohu hovořit i za Klárku. Takže myslím si, že jsme si hlavně sedli i lidsky a to je vždycky pro vztah mezi tím sportovcem a tím jeho právním zástupcem hodně důležité. Jinak Klárku zastupuji zejména co se týče vlastně revizí a přípravy jejich smluv s partnery, přípravy různé smluvní dokumentace a podobně. Vy jste taky bývalá sportovkyně, vidím tady spoustu pohárů. V čem jste vynikala? Vidím tam i golfové ceny. Tak jak já v mládí jsem hrála tenis, vyrůstala jsem vlastně na tenisové Spartě. Potom jsem se tomu tenisu přestala věnovat někdy kolem 16 let, kdy jsem sama dospěla k názoru, že přece jen se nechci tenisem živit, ale že bych ráda se věnovala právě poliprávnickému a vyhodnotila jsem si to tak, že bude lepší pověsit tu tenisovou kariéru v uvozovkách na hřebíček a věnovat se spíše té hlavě. Ale to neznamená, že bych na sport zanevřela, naopak. Takže ten tenis jsem poté hrála samozřejmě dál i rekreačně. Já jsem členkou na Hanspalce, což je jeden z nejstarších tenisových klubů u nás. No a myslím si, že někdy kolem roku 2004, nejsem si úplně jistá, jsem začala dělat první golfové krůčky, ke kterým mě přivedl vlastně pan doktor Šimáně. Ten mě vzal poprvé tehdy na Karlštejn a mě to strašně uchvátilo. Takže jsem začala i sama golfovat a první vlastně golfovou hodinu nebo lekci jsem měla právě na Karlštejně. No a dneska si myslím, že patřím k docela slušným golfistkám. Jaký máte handicap? 8,5. Ale samozřejmě jako dneska myslím si, že asi úplně neodpovídá, protože bohužel nemám čas vůbec hrát, takže letos jsem byla pouze párkrát, když jsme byli na takovém malém soustředění v Turecku s mým trenérem a partnerem, kterým je Jakub Kučera. Teda jenom on je můj trenér, ale byl tam s náma samozřejmě i můj partner, který teda má také single handicap a ten golf prožívá ještě trošičku víc než já. Když jednáte se sponzory nebo připravujete smlouvy, narazila jste někdy na nějaké jejich fígle nebo chytáky? Tak určitě, já si myslím, že vždycky každá protistrana se snaží něco zkoušet a dostat vás do úzkých a popřípadě nějakým způsobem vyboxovat si ty podmínky, které budou výhodnější pro ně, ale to prostě k té práci patří, takže to není nic neobvyklého, ba naopak, já to vždycky beru jako takový ten souboj a ty souboje, to je mi prostě vlastní už z toho sportu a z toho tenisu obecně. Vy kandidujete do Evropského parlamentu. Jak chcete skloubit tyto dvě funkce? Budete mimo republiku, pokud uspějete? Jak budete pracovat dál pro Klárku, jestli pro ní budete pracovat? Tak určitě bych ráda tu spolupráci zachovala a myslím si, že kde je vůle, je i cesta. A jelikož Klárka je také pořád někde na cestách, tak si myslím, že rozhodně to nebude na obtíž, protože v dnešní době, kdy tady máme možnosti té elektronické komunikace a telefonu a podobně, se dá mnoho věcí se dá vyřešit i tímto způsobem. Takže já říkám, moje heslo je, kde je vůle, je cesta a já věřím, že se nám to podaří skloubit. Čím, když budete zvolena se v Evropském parlamentu, budete zabývat? No rozhodně bych chtěla zůstat u toho sportu, takže samozřejmě bych ráda usilovala o místo ve výboru pro kulturu a vzdělávání, pod kterým je tedy i sport a Evropská unie vlastně připravila teď program na podporu rozvoje pohybu u dětí a mládeže a samozřejmě i sportu, jmenuje se to Erasmus+, a je to vlastně program 2014 až 2020. A já tam vidím určitý potenciál, jakým způsobem do toho trošičku zasáhnout a možná tomu českému sportu pomoct. Kateřino, já vám děkuji za krátký rozhovor, přeju vám ve vaší advokátní praxi a ve volbách do Evropského parlamentu úspěch a těším se, že se před kamerou zase někdy sejdeme. Velice děkuji za vaši podporu a zájem a ráda bych touto cestou pozdravila i vaše čtenáře a všechny aktivní i pasivní golfisty. Děkuji.